Přátelé, začíná díl zombíku, kdy je opět noc a protože je to u bazénu, tak se zvedla mlha, když je vlhko. Tak, koho to tu nevidíme? Máme tady zase klasiky, takže ty nás moc nezajímají. Tenhle ten je novej. Ten má ten efekt, že točí kličkou a když dojde k nějaký kytce, tak vybuchne i s tou kytkou. Takže je ideálním způsobem si ho zbavit dřív, než to zvládne, že? Takže ještě takto bych to udělala. Můžeme tuhletu ustrašenou možná někam do zádějc a tuhle. Tuhletu plivací na vodu a myslím si, že tímhletím bychom měli být úplně v cajku. Vzhledem k tomu, že je noc, takže zase budeme stavět 4 houbičky, ty by to měly utáhnout. Vzhledem k tomu, že tady máme tyhle ty fialové malé houbičky do darmiko, tak se obrníme velice snadno. Dokonce i tyhle, co jsou do té vody, tak jsou zadarmo, takže to je úplně super. Takže já jsem vlastně de facto nemusela vůbec tohleto stavět, když na to přijde. Nebo ne stavět, ale brát si sebou, ale to nevadí. Ono se to možná nakonec nestratí, mít tam tyhle ty malé houbičky taky přece jenom. No totiž, než oni se nabijou, tak to docela trvá. Jinak ta mlha teda působí jenom na hráče a na diváky. Ty houby je normálně vidějí, jo, je tam na konci, takže po nich plivou tak jako tak. Později přibude kytka, která dokáže tu mlhu rozehnat, aby jsme teda něco viděli. A jak jsem právě říkala, tak je normálně nestavím, ale aby jako to divácky něco z toho bylo, tak asi je budu pořizovat. Uvidím, jak to budu stíhat, no, finančně. Takhle, abyste neřekli teda. Vidíme tady dozadu tyhle ty dalece plivající. Vršek si obrníme. Takhle. Tady jde. A, safraho. Safraho. No to nevadí. Se zmákne. Při nejhorším tam hodíme tuhle tu, i když teda. Jo, mě už rostou. Už rostou. Ale myslím, že už jsme ho dali, takže to je pohoda. Nemusíme se tím příliš... Už jde. To je ten s tou... Tady jde, já ho vidím, jak tam točí. A pokud stihne dojít k této houbě, tak to tady vybuchne. A já si myslím, že by eventuálně nemusel to stihnout. Schválně ho nechám. Už mu upadla ruka. Zašel. A dokonce pobral takhle obě tyhle ty... fronty. No to nevadí. Jo, i až sem? Tak to jsem sama nevěděla, kam až do šach. Že on pobere teda těch 9 polí takhle okolo. To je slušný výbuch, to se musí nechat. A to nevadí, já tam nasázím ještě pak na zem tyhle ty a bude mít smůlu chlapec. No, je to naštěstí jako dost dobře slyšet, když jde, takže se včas dá zareagovat. Tak, plníme to, o co jsme přišli. Tak, krásně. No, věda. Teď už to jde samo, když už máme velký houby. Je to parádička. Tak, tady dáme píchalky a zdar. Už je tam asi ani nestihnu dát, jde poslední vlna. Tak schválně, kde teď půjde. Tamhle točí. Tam zrovna ty pícháky nemám. Tak po tobě skočíme. Tak ještě je tam nějaký. S patníkem, tady taky ještě někde jde.
zvědavá, jakou houbičku dostaneme tentokrát, jestli to bude ta železná. Ne, je to lampička, přece jenom jsme se nepřizpůsobili tomu, že máme mlhu, takže můžu hnedle stavět, už se můžeme rozsvítit. Blbý je teda, že právě opravdu ona neútočí nic, takže jakmile se k ní dostanu, a to se k ní dostanu velice rychle, protože ji stavíme tam, kde je mlha, že? Takže moc dlouho nevydrží, proto ji musím stavit. No, každopádně, tohle je nemilá zpráva, že se tady objevil tenhle ten. No. Mohli bychom na něj použít tohle celkem. Takhle? Já nemám žádnou jednorázovku, se mi úplně nelíbí. Máme málo místečka ještě. Co bysme tam tak? No, to se mi moc nelíbí teda. Napravdu, že mi tam zabírá místo, jako docela nepříjemně. No tak schválně, no. Teď si teda nejsem úplně jistá. Mlhu máme do půl pasu. To teda... To chci vidět teďka. Schválně ještě taky, kolik bude vln, já bych typla tak dvě. Ano. Prostě, já jsem vlastně, jo, vlastně použila jsem to potom, jenom no, to už je jedno, už to tady mám. Tak, základní obranu bychom měli, ten jde tady dle. Druhou houbou rychle. Uplivaš to? No, už jsem si myslela, jakože. Jakože cože? No, tyhle by byly. Teď se čeká na houbičky. Šup tam s ní. Tak, kde jste kdo? Někdo jde, a nevím kde. Já, teda tady. Já právě se ještě nechci jako rozsvěcet, teď potřebuju spíš. Hlavně oni, když půjdou, tak mi hned ukoušou. To jsem úplně taky na to. Občas to taky dělám, že si dávám to světlo tadyhle do vody. Že to přece jenom trvá díl, než tam na ní jako přijde řada. Plas, co upadlo, tak schválně. No, rozhodně budu radši stavět ty lenty. Tak, teď jde patník ve spod, zmetek jeden, a já tady nemám, už mám. Tak, aby. Další patník je tady nahoře. To klidně můžeš ukousat, to se nahradí snadno. Navedete, že to bychom vlastně měli svým způsobem. Takhle teda. Víc toho stavět stopra nebudu, už tohle je teda těžký nadstandard. Nevím, jak moc se používáte vy. Já tedy rozhodně nikoli. Musíme to tady nějak udělat opravdu. No, oni mají taky, ale oni jsou jak ty houbičky, oni taky dostřeli jenom určitou dálku. Takže to tady musíme fakt obrnět, aby nám ty světýlka vydržely. Plivejte. No, to bylo teda hodně těsný. A teď jde patník, tak ten už mi sežere určitě. Leda bych sem takhle přetadávala zdržovací takhle jedno. Stihneš, viď? Nestih. Ale tak ten příště mi ji užere. A nevadí, já si teď budu šetřit tadyhle těch 75. Abych měla, až vyběhne rugbysta. Toho tady opravdu... Na toho se opravdu netěším. Zbytečně daleko asi už. No co se dá, to už je to tam. No bych možná mohla přece jenom udělat takhle. No nic. To mě nic nestalo. Tak, teď kde seš ty, tebe hlavně.
tady očekáváme. Že by se šetřil až na poslední. Na poslední run. Zřejmě jo, tak to je fajn. Tak můžeme udělat ještě jednu frontu těchto těch malých. Proč nie? Můžeme udělat tu ještě jednu lineu i tady. Ať už. Ono totiž de facto, když na to přijde. Já teda nevím, já to mám vyzkoušení, ale mě to tak napadlo, že když budu mít jako plný rybník, plný bazén, tak potom vlastně v tom posledním kole nebudu mít kde vylíst ty zombíci, není. Není liž pravda. Jsem to teda nikdy neskoušela, to můžu probnout. Ale přijde mi to, že by to mohlo fungovat obdobně jako jsou ty... ty... Víte, co myslím? To se nemůžu vymáčknout. Šmitovi. Ten došel v zákrytu, tak teď možná... Ale. Tak teď musíte střílet, přátelé drazí, protože nemám žádnou jednorázovku. Je vás tady docela dost, tak byste... A on jde naštěstí ve spod. Ustřelte ho! Ha, tyjo, tak to bylo teda hodně těsný. A dokonce z něj byl diamantík. Tak uděláme ještě jednu lineu. Zase jde. Kde jde? Tamhle nahoře tentokrát. Sakra, tam jsou dva. Ah. Tak, dejte si. A on jde ještě další ve spod. To je jedno, tady už máme vyzkoušeno, že ho ustřílíme. Sice úplně na těsňačku těžce. No. hodně na těsňačku. Za další. Marné, teď tam je. Ale tentokrát dokonce začal hryzat, ani nezačal bouchat, tak to je fajn. Schválně. Ale to stejně nestihnu. No mohla bych tam naplácat tyhle ty, no. A počkej, ještě až opravdu. Ale vypadá to, že už nikdo neleze, tak já tam něco rychle nahážu, nenahážu tam už nic. Tak asi vyleze jenom odsaď v tom případě. Což taky není úplně na škodu. Počkej. Tak, nikdo nedaleze. Vyleze! Aha, tak mě přece tam převeze. No to nevadí. Aspoň budu vědět. Počkej. Na tebe jsme tady čekali, tak. No vidíš. Tady jsou dva za sebou, ale já si myslím, že postupně ustřílíme. Kaktusík. To je špatná zpráva. Jestliže se objevuje kaktusík, tak to znamená, že se objeví zombíci, které lítají na balonkách. A to je teda pěkná zprostěrna. No jo, už je to tady. Tyhle ty se dají sestřelit pouze a jedině právě že kaktusama. Kde ho máme? Tady na konci, kde jinde. A jakmile si prostě se ho nevšimnete třeba, nebo prostě ho nemáte, tak on vám to přeletí úplně všechno. Jednorazovku tentokrát si vezmeme sebou. Počkej, se mi taky úplně nelíbí tenhle. Ale vlastně já tam mám tohle, tam nemusím mít tyhle ty. Já jsem vlastně dražší teda o to, no. Hm, ale jinak nic moc, takže by to šlo. Šupky, rupky. To bude trošku dražší verze. Stojí 125 a ne jenom těch 25. No i s tím si musíme poradit. Tak už kráčej. Tak kde to bude? Vydržte chvíli, za chvíli se na vás posvítím, ale... Jo, určitě ještě, že ho mám, protože kdyby letěl prostředkem ten na tom balanku, tak jsem úplně, ale úplně nahraná. Respektive takhle, na poprvé by to ještě šlo, že on by přistal tady lens, takhle na břehu a ta první by ho vzala, ale potom už...
Potom už by nebylo návratu. Výborný, že se dá pěkně obrňovat a přitom si šetřit. Šuky, tak. No, ještě kusíček, už bude první kaktus. Tak, šup tam s ním. Máme dokonce jenom jednu vlajku, člověče, tak to teda... No ono to jde taky slyšet, vždycky když ty s tím balonkem se rozletí, tak se ozve taková pěkná, takový pěkný zvuk, jak si ten balonek nafoukli. A ten kaktus na to v tu chvíli zareaguje sám od sebe, takže to je v pohodě, ale... Rozhodně, vzhledem k tomu, že jenom je ta jedna vlajka. Můžu se to opravdu zapracovat na tom. Já bych měla ty kaktusy všude. Tak, místo by na to bylo. Teď už na to našetřit jenom petník. Petníkovi koupíme ještě jedno. Nebo koupíme, no, pořídíme jen tak, zadarmiko. Chroustejte, chroustejte. Tak. Horní lajna by byla zajištěná. A letí někde, kde nemám kaktus. Protože se mi tyhle ty dva nezvedly, tak se předveď asi. Tady je. No. Ještě rychle. Ještě rychle nějakou bych poprosila. A pak. No, tak tady asi pojede sekačka, že teď už to se mě nemá cenu. On by mě užral tak jako tak. Tak ho necháme doplout. V tom případě musím urychleně postavit ten kaktus sem, protože tady pak už bude smůla největší. Kdyby náhodou chtěl zase letět tudyma. Tak, šup tam s ním rychle. No. Tak si ještě odfoukněte, já nevím, kolik vás poletí. Teď jsem si na jednoho našetřila, tak schválně. Žádný se, jo, zvedá se. Ještě otázka. Jedno, já ho si nechám sem. Doufám, že tady žádný nepoletí. Zákeřně. Už mi zhasnul. Žádný jiný neletí, tak je to dobrý snad. Jo. Tohle je kytka, kterou už vůbec nepoužívám. Tohle je na odfoukávání právě té mlhy. Ona teda funguje i na ty zombíky, co mají ty balonky, jenomže funguje tím způsobem, že ona sice odfoukne zpátky, ale jdou stejně znova, takže jako... takže jako žádný velký efekt to nemá. Tak, základ. Potřebujeme kaktusy, pač jsou tady ty lenty lítavý. A potřebovali bychom, čekaj, tohle by se taky teda v tom případě nestratilo. No. Možná byla lepší jedna názovka v tuhle chvíli asi. Svítit už si asi nebudem. Musí prostě to jít teďka stranou. Když máme omezené místo, tak si nemůžeme vymýšlet nějaký světýlka. Krom toho jsme před pátým kolem. Takže to možná bude i nějaké delšatější. Dvě.
V případě stihnu mít ty kaktusy všude, teď jde o to, abych je stihla mít ve správný čas, mít všude. Počkej, nejdřív houbu. Tak, kde jste? Já vás tam slyším dobře, že jdete, akorát nevím, kde. Tady jdu. Tak, sup. No. Základ by byl. Dá se očekávat, že teďkon teda balonkáře poletí možná i mimo vlajky. Uvidíme. No. Jak bychom to tady udělali, až přiběhnou ty, jo, já mám na ně vlastně tohle, až přiletí, připlavou ty delfíny. Nevím, prostě od někde začnu. To nemůžu samozřejmě tušit. Kudy oni začnou, oni. Kudy já začnu, kudy oni začnou. Patník. No. No, abychom si se mohli dát takhle jakože úplně. Poslední štaci, kdyby to nějaký ten to tady proplaval. Teď to máme od hora. Tak, myslím, co se týká těch kaktusů teda. Tohle to ještě tato stihne, to tady budu mít plný. Houby vyrostly. Jedno velké sluníčko bych poprosila, děkuji. No jde. Tak to by celkem šlo. Už máme tři. Tři místa zajištěný, takže půlku. Proti lítacím teda. Míněno. Už plave nějaký, ale to je v pohodě, to není delfín. Toho by měli zvládnout. Váčka? Ne, ještě tady někdo jde. Co seš zač, seš špatník? Nevypadáš. Jo, seš špatník. No, delfíni poplavou a skočíme hnedka sem. Oni koušou strašně rychle, no. No, co se dá dělat. Nějak to tam s nimi musíme zvládnout. A, kusek. Tak, poslední kaktus chybí, takže ten poletí tady určitě. Já už to úplně vidím. V živých barvách. No, a žádný se nezvedá. Jo, už, no proto. Balonek prasknul. Tady je, já ho vidím, já to věděla. Zase prostě. Zase jsem ho nestihla. Ne, ještě tebe se stará tady. Dolů s tebou. No, sice asi ukoušem a... Ukoušem, dokonce mi seželi houbu, to jsem to udělala hůř než předtím. No, no, tak co už. Tak se nežer. Nechcete ho ustřílet? Tyhle, jako to udělám. Stavíme novou houbou teda. A teď snad tady žádnej nepoletí tu chvilku. A já tam stihnu postavit toho kaktuse.
Tak doplníme. No, tak, opak bambu. Už by to snad mělo být. Už by to mělo být opravdu asi v pohodě, protože... Asi teda hlídáte už jenom ty delfíny, ale oni jak skočí, tak jsou strašně pomalí v tu chvíli už. Co do pohybu teda. Koušou statečně, to zase jako jo. Už. Tak kde to bude? Tady dole? Jo. Dobře, tak si dej. Posluš si. Další, jo. To je jak odkaď zase pro změnu. Nahoře, nahoře. No a to tady budu postupně... Jo, já tam mám ještě jedno. To tady budu postupně doplňovat. Tak, teď už si můžeš dva dokonce jdu. A už co, mám tam na to místo. Tak to tam loupnu. Tady plave bojka, to vidím. S patníkem. Už spadnul patník. Tak je to dobrá. Kolíďo ještě jednoho. Tak, hotovo? Poslední. Tak, přežít nájezd těch delfínů a bude to v celku. Podle toho, kolik jich bude. Tady, hopsej se jeden. No, až se, to flaka ještě večera. Dostali jsme baštu. Co budeš dělat s tako? Našel jsem můj magický tako. Musím to mít, dám ti za něj litr. Ah, což nechceš prostě svého. No, tak jako jo, jako on by k něčemu jinému z toho tak nebyl. Tak, můžeme si pořídit demi věcičky, tohle je výborná věc. Sice mě to teda totálně zrujnuje, ale je to výborná věc. Takže já bych si to s dovolením koupila. Pořídíme si hrábě. A těch 5 slotů, teda 8 slotů, to musím, na to si musím příště našetřit, protože to je taky velice užitečný a už teď se potýkám s problémem, že bych potřebovala. Tak, máme tady rozbíjení váziček. Tak to já rád. No. Co? Žabařina. To potom mám, tohle potom je právě jedna minihra, tu mám asi, asi nejradši ze všech těch miniher, která se právě dá potom jako nekonečně. Ano, ano, v zelených jsou kytky. Lelelelele. No, chvilku s tím počkám. Věda, nemusíme s tím plácat se dole. A tebe taky asi obskočíme rovnou. Tak. Žádná, nejsou tam ty hrábě úplně na nic. Tak, tohle nemůžeš dát. Tak, poslední mám za to teda. Uhum, uhum.
jsem asi neudělala úplně nejlíp, teď už vůbec ne, no to nevadí. Tak tebe musíme zmrazit. Ukaž se. No. Počkej, on tam žádný jiný nejde, to je teda škoda. No, zase to nevadí. Tak ho prostě odstřelíme. Tak, jo, de facto jo, v pohodě, protože i kdybych kyblíka neustřílela, což si myslím, že ustřílím, tak to může půjde tak pomalu, tak se prostě otočí. A i kdyby se neotočil, tak ho zajede stát ta sekačka, takže tohle bychom mohli akorát tak urychlit. No už jsem si myslela, že se tý houby nakonec pak kousne. A budu čekat, než se odplíží dozadu. Tak, máme potom obou stranou. Střílej jdu. A otevřely se nám už teda minule ty minigames. A to si můžeme vlastně dát asi už příště, aby jsme na nich pomalu začali pracovat. Takže v tuhle chvíli všechno. Takže zatím díky a čau.